Ahoj, vidíte ji tady a vítejte u mýho dalšího videjka. Dneska tu máme obrovskou challenge ve FIFA 20 na Xboxu o Xbox. Já versus mý fanouškové, mega hustá challenge. Já moc děkuju Electroworldu za poskytnutí televize a tohodle z toho Xboxu, o který se hraje, mega moc se na to těším. Já doufám, že dorazí nějaký fanouškové a že si to pořádně rozdáme ve FIFA. Jsem na to zvědavý a Xbox vyhrává ten fanoušek, který mi vstřelí nejvíc gólů ze všech ostatních hráčů. Pokud se vám tohle video bude líbit, dávejte lajky o 106 a my jdeme do prodejny všechno to tam nachystat, připravit a už se moc těším. Máme tu obrovskou televizi z Electroworldu, 164 centiáků, koukejte na to. A teď ji vybalíme a dáme ji sem takhle na okno, sem na tenhle ten parapet. Jdeme na to. Nespadne to? To je husté. Tady kablíky k tomu jsou nějaký potřeba. Tak, bereme šroubeček. No, tohle je profi šroubovák, lidi. Tak, zašroubované to je. Ty stojany držej, tyjo. Super, ještě druhá strana. No, a stojany máme hotové. To je pořádný formát toto. Paráda. Naběhlo to. To je hezký. Máš to tam. Když se s tebou vyfotit? Jasný. Tak je to tam, není zač. Takže před začátkem turnaje ještě nějaký fotky a podpisy. Hele lidi, mám pro vás tady Jumex ještě z ledničky nějaký, tak kdo by chtěl, tak vám je můžu dát. To je juice normálně, jo? Jo. Je zavřený, jo. Je to mango. Tohle je moje nejoblíbenější příchuť, Coco Piña, to všichni víte. Je tady vedro. Při remíze následujou penalty, jo? Ale vlastně je to jenom pro nás, abyste věděli, jestli jste mě porazili nebo ne. Protože jde o to, kolik jste vstřelili gólu před penaltama. To je rozhodující, protože penalty můžou být 10-9, jo? Nebo tak. Pokud bude stejný počet gólů, to znamená, že bude tady třeba víc lidí, co mi dá maximálně 10 gólů, tak si pak dáte rozstřel mezi sebou. Rozstřel bude ve voltě 3-3 bez brankáře. Vole, cipám bedrem. Já už jsem docela fůj. Tak se radši sedí na od starého, jinak to bude horší. Předtím jsem byl úplně spocenej, že jo, jakoby. Tak nemáš být teplej. Co? Co mají společného? Přišli jste hrát fotbal? Neumím, no. Jaký ne? Tak jsem to zkoušel kamaráda, jsem velký L. Já to umím jenom na trávníku, ale to mi taky nejde. Nevadí. Čau, jdeš soutěžit? Jo, jo. A co, kolik myslíš, že dáš gólu? Tak 4 možná. To nejde. Však tady moc lidi si nervózní. Jo, já jsem úplně na nervu. První hráč je Viktor Sloup a jsem zvědavej, kolik mi dá gól. Kolik myslíš, že dáš gólu? Tak 4. A jak dlouho teda hraješ FIFU? 17. A tobě je? 13. Jak od 17? A je od 17. Od 17, sorry, já slyšel 17, říkám, to mi nedává smysl, tobě je 17 let. To je jiný, než když hraju doma na gauči, tady jsem úplně nervózní. Oh, ne, to nevypadá vůbec dobře. A je to gol. Jsi špatný. Vidíme, kolik dostanu dneska celkem. Ne. Už to tam jede jeden za druhým, hoši. Prosím, nech mi dát aspoň jednoho góla. Jak to už jsem se radoval? Prdele, ono to bylo vedle. Ruka z prvního zápasu. Takže 3 si dal, jo. 3-0. A já jsem docela smutný. Tak co, podle toho, jak vidíte, jak hraje tady, jak to vidíte? Že určitě vyhraju. Měl jsem vyhrát tak 6 minimálně. Jo. Ahoj Honzo. Budeš hrát fair play? Samozřejmě. Tak to jsem rád. Můžeme začít. Druhý zápas dneška. Ne! Šoň. Ve čtvrtý v pátý minutě jsem dostal gola. OK, to byl asi nejrychlejší první gol zatím. Ano. Mě porazil 10-0. Už druhý gol? Ne, jak to, že tam obrana? To je tak lehký tady budat gola. Mně je to líto, ale... Mně je to líto, ale já tě porazím 10-0. Půjč mi bílej ručník, budu házet do ringu. Ale ne to, co je nesmí, oni mi to musí dohrát zápas, jenom to neplatí.
Já nevím akorát fakt, proč nemůžu dát góla. Jak se to budeš tak otvářit? Já nevím, prostě hraju. Já chci dát góla, já už ani nevím, jaký to je. Ten pocit, kdy oslavuješ. Fakt, nech mě, prosím. Jak dlouho hraješ Fifu? 4-5 let. To se dá. No vidíš, ale... to. Ty jsi vyhrál, můžeš nabrát. No. Ne, já to první ty krávo, jo! Jo! To je půl, já jsem si rošla. Ty vole, jo, to je super zážitek dát gola. Díky Honzíku, že jsi mi to umožnil. Ten byl poslední. Ten byl poslední. Podle mě ten ovladač úplně rozmačkám. Z těch nervů. Dobrej seš. Máš audio. Jo, jak to teda počítám. Já myslím, že jsi jeden z nejlepších hráčů, co tu je, a že už víc gólů nedostanu. Aspoň bych byl rád. Dobrý, díky za hru. Pravda. Strašně napínavý to bylo, kam. Podle mě, lidi, po dnešku už nikdy Fifu nezahraju. Protože budu mít takový trauma z těchto proher. Naštvi mě. Tak tohle už musíš dát, ale. Yes, dobrá práce, gratuluju. Dobrý gol. No vidíš, povídám. To musíš držet. Jak se ti hrálo? Dobře, bylo to dobrý. Jo. Tak hele, prosím tě, nevíš vůbec co a jak, jo? Tak kdo je tady dobrý? Ty jsi dobrý, prosím tě, pojď sem. Vysvětli to tady. Jo, ty, sorry. Ty jsi mi dal 7, jo? Jak jsme se tam sekli v sobě? A hraje dál? Takže si u tebe nechat tu dašku, tak jsem tady. Jo. Já už fakt nevím, co dělám, bro. Tohle já fakt nevím. A Bčko. Oh shit. A oslav. On mi dal gola a já ani nevím jakýho. A já. Krásný, tak dobrý, díky. Super, super. Díky za hru. Ale že jsi to byl ty. Já jsem dal gol! Díky, wow. Wow, co se to stalo? Jsem se měl rozehrát, než jsem šel. To fakt, ale... No to je moje chyba, to rozhodně není tvoje chyba. Ne. Já jsem Fifu dlouho nehrál. Sorry, to jsem nechtěl. Já jsem chtěl trojúhelník. Ale platí? Já jsem proplatil, to bylo nějaká rádi. Front flip stál. Moc pěkný front. Co komu fandíš? Tady mu, jo. Fakt mě fandí někdo. Dělá. Jsi nejlepší. Jako zklamat, ale... Však jsi nejlepší, říkáš. Jsi říkal si, že jsi nejlepší vždycky. V čem jsem říkal, že jsem vždycky nejlepší? Ne, Fifi, když jsi hrál s Tak jsem lepší než Jura, jsem možná říkal. Ale ne, nejlepší. Já vždycky vyhrával Jura. Aha, tak vidíte, tak co po mně chcete. Neříkejte mi, že jsem hrál. Ne. A víš, že gola musíš dát míčem a ne tím hráčem. Tam zalít místo míčem hráčem. Aha, tak proto to hraju tak špatně. Aha, tak to už vysvětluje něco. Tak to chápu, no. Až teď? To jsi mi nemohl říct dřív? To je vidět. To je po každý, já běžím na bránu, vždycky podělám tu střelu. Jenom tu střelu prostě, ale. Ty umíš Fifu, ale neumíš střílet. No, takže neumím Fifu. Já to ale hraju na 360. To je jedno, na čem to hraješ. To je prostě nic. Yes, dobrý, no, dobře, dobrý seš, pojď nějaký flip. Zas front flip, jak to děláš? Tak jich za hru, no, nedal jsi nejvíc gólů. Ale dobrý, dobrá hra, tady jsem se trošku zlepšil v tom. On podle mě hubne naopak, každý den. Hezké! Ty vole, nepřehledný, ty vole. Ne, nedávej gola, pryč. Ne. A je tam. Červená. Ne, to je jenom penalta. Já to nedám. Tak to šipu nahoru. Tak dělej za zádama. Já jsem si to myslel, já jsem ji
nic nemačkal, protože říkám, on bude prostě střílit do prostřed. No tak on ale se nehejbe, týpek. Prosím, přičti to, není to offside, není to offside. Dobrý, dal jsem gola. První penalty, jo. Máme remízu, je to 1-1. Tak jo, když se to dá vypnout. Tak pojď sem, kam jdeš. Ježíš, ale ne, já nebudu, já si to nemůžu vypínat, já si to nechám zaplít ten terč. Dobře. No. Tak, rozptýlit trošičku. Ne! Teď jsem to nepřečet. Jak to někdo, to je dobrý. Nebo tam? Ty bogy, z toho bych si dělal. Dobrý, dík. První pensle. Tak to bych to je čistý. Je to hlavně u nás na vesnice. Takový chaos ze začátku. Tak jako zaútočit. No je to. Já jsem dal góla! Díky! Dobrý. Hoši, jsem v háji. Koukejte, jak mi dá gola. Možná. A je tam, tyjo. Předčasně jsem se radoval, že jsem to... No. A ještě to dám, ještě to dám. Neboj se. My totiž máme aj tady tenhle sen, aj tu 360. No tak to ne! Tak to byl hustý gol, Hoši, to vám chci ukázat. Konečně střelba z dálky a dal jsem gol a ještě možná... Odkud jsem to podsadně, ne? Teď? A teď bum! Spoza vápna, víš co, štěstí začátečníka. Já jsem nervu, já nemůžu mluvit furt. Já nevím co... Je to špatenka. Ty krásu, kdyby to prošlo. Co, faul, že jo? Jo. 3 minuty nastavení, tak to už bych nemusel dostat toho góla. Já budu zdržovat, můžu? Zdržování dostane. Ne, ne, tak to nedělej. Musím, kámo, sorry, kdyby měl nějaký... Tak to je prasát. Dáme si báčko. Dobrý. Teď? Jo. Yes, gól! Myslíš, že to bylo mezi? Je to váš. Já jsem si myslel, že to bylo mezi nohou a rukou. A ta máma, ty hlajnu. Yes. Yes, 2 góly jsem ještě snad jen... Dal jsem 2 góly jedno, teď minulý zápas. Překvapivě vyhrávám. Pojď, pojď. Je to možný. Ne. Faul. Oh, oh. Dobrý, dal z góla, no, tak to je paráda. Jsem fakt rád za tebe, no. Musí dát 7 gólů minimálně každý, jako další, a když chce Xbox. Jo. Dobrá práce, no. Jako nějaký youtuber, co... Ty krása. Oh! Dobrý. Díky. Já si jdu pro penaltu. To si děláš srandu. Konec, jo? A je to 3-3 teď? 3-3. Tak to jsem nečekal. Jo, gol jsem dal, ne. Ještě, že jste jisté a podporujete mě. Proč jste neřekli, že mám očka dopravu? Já to neumím. Ale oddal z ho. Takže 3-3 a prohrál jsem. No, nějaký centřík třeba. A bum. Gol, že by... Vedle! Vedle, to dal vedle. Nemůžu nebo nechceš? Jako nechci, mě jako na tom na bramborách nechutnají, když jsou třeba vaši. Yes! Dal jsem gol a teď salto, salto? Ne. No, budu se zeptat. Já jedna. Víš, jak se to ovládá? Nevíš. No, já taky ne, takže to je co. A musíš měnit hráče, to je docela důležité. Anička tam. To je stejně na gola. Čemu se směješ? Speciálně jako lejko? No ačko, ačko, ačko. Ne, teď to neděli ačko. A tam ještě nějaký jiný hráče a zase ačko. Tímhle můžu jsi kem. Já jsem nedal gola. Já to neumím.
Ačko! Já tady kličkuju. Já dal góla. Já dal góla. Ne, to nevadí. To je salto? Žádný salto. Dobře, a Y. Y. Neříkejte jí ještě dá góla, omylem. Ne. A vystřel, no a vystřel. Bčko. Někdo mi ukrad balón. Ty chceš zpívat, tak zpívaj, jak udělí nějaký rapy. Nemám rapovat. Jo! Ne! Hello, that is my old friend. Už vyhráváš. Co? Dobrá oslava. Ne. Jo, dal jsem 3. 4. Nový rekord. No jo, tak je to skvělé. Jeden z těchto borců by jí dali třeba tak 20 gólů, si myslím. Pokud je to jako ve škole, tak to projedu, protože mám dvě dvojky na vysvětší. Ne, ty dvě máš dvojky, jenom, já jako trojku z matiky. Ty máš jenom TikTok, možná Facebook. Instagram. A to je jako málo, nebo co? Ne. Čem nějaký reklamě na auto, bylo zoom. Ne! Jo, dobře, to jsem ani nechtěl. To jsem ani nechtěl. Konečně! Kdo to vypnul? Já jsem to vypnul, já jsem tam dal salto a ani se tam neukázalo to beko. Ne! Ale na stůl děláme ne. Jo? Ne. Jo. Dobře. Ne. Díky, díky, díky. Anička, no ne. No. A kličky. To byl šouráček. A nějakou kličku. To už je 6-0. Já kličky neumím, kámo. Něco udělí s pravým joystickem. Tak je 7-0. Tady se rozjel. Jo, takhle jsem se rozhodl. Zase huje. Ano. Pojď, jdu se brát to. Na hejde. Ne. Yes. Jo, a saltíčko. Saltíčko. To bych přišel. Taky nesnažíš, že když půjčíš panel, tak mi někdy často do ní oklad. Yes. Yes. Já to úplně nes... Tak občas ti dají úplně velkou ránu do ledvin a je to fakt hnusný. To mi vadí. Dobře, já jsem se úplně rozptýlil a dal jsi mi góla, dobrá práce. Ale mě by to... Ne, dávej to! Ale pojď! Yeah. Počkej, ještě dorážka. A gól, ty jo, to byl luxusní fílo. Tenhle gól byl fakt krásný. Ronaldo. Ne, prohrávám 2-1. Dneska lidi, nejvíc jsem prohrál 7-0. A už prohrál 3-1. Ne! Mi dal 3 góly, to už neotočil. Dobře. Sedni do předu. Ale platí nebo platí? Platí. To zkusni třeba, ne? Počkej, co já mám za nastavit? Aha, tak to... No já se snažím. Já nevím, jak se snažím. Moc tomu nepomáhá. Tady baví tě to ještě na tolik zápasů? No, jako jo, ale už se v tom nezlepším ani nezhorším. Jakože už to je jen taková setrvačnost. Ne, to netrefí každý, to je... Podle mě to skončí 2-2. Taky bych řekl. Tak ne. Dobrá, víc. To je jenom gól, ale to je... To je ono. Jo. To nedá. Co tě hlavně? Ne! Shit, man. Dobrý, ne? Jedna, jedna, co? Tak jo, tak jim dalu. Kde by další? Nerosiky nám odladač, ještě potřebujeme hrát. To ne. Jeden nejvíc, co se mi povedlo, asi to video s Lakétou a Mínou, ten rozstřel. Ty! To má největší. Ty jsi dal góla? Jo. Jirko, je to možný? Je dal góla. Jo? Jo. Wow. Jsem ti seknul přes párky, jak smíně. Červená, no, to chápu. Ne, to byl offside, ale. Nebyl. Offside.
No ale uznali ho. Ty jsi dal zase koula. Jo, on je dobrý. Tady ještě nemá občas paříž, že máš to šáč. Jo, ale naší. Tak by dal červený. Tak mi se nekoupil. Ale na to šipku dostal. Co je lobuj? Já nevím, co to znamená. Ne, to říkal taky. Patrik? No, kameraman to říkal. Čemu frontflip? Kameraman. Yes. No jako na fotbalistu dobrý front, co si bude. My to možná že tady mohlo, kvůli tobě. Tak to mě. Já si řekla jaký jméno, já ti písmu. Ty krávo, tak to byl luxusní. Tady ty zlobivci hrát nebudou. Jo, ty budeš trénovat a dělat kliků. Ty budeš dělat pár kliků. Jo, dobrá. Cože, nebylo to rukou? Tak to byla hustá akce. Vy jste malké to hráli bowling a natáčeli jste video. No. Tak vám ho otáhl. No, hadovské to neumím. Protože já to nedám. Oh. To byla jako libová bomba. Ale vůbec nevím, ty ukáž, jak to šlo moc vedle. Já takový jen. No, jako tak metr. Lidi, máme tu poslední zápas, hrajeme od 12 hodin a už jsou 4 hodiny, takže 4 hoďky hraju, je to docela náročný, to se nezdá. A potom bude rozstřel. Nejde se nám hraje 4 hodiny, kuse, čo? Jako jo. On to se to není zbyt, to 4 hodiny nehraju. Ne, no. Yes! Salto. Salto, pojď frontflip, prosím. Higuin. Jste viděl asi pět? Higuin, ne. No, ale tohle je nějaký... Co to je, jive? To je skoro samba, ne? Na Higuin, ne. Jo. Yes. Napřed. Jak jste srazil? Jak jste do něj naboural? On chtěl oslabovat a naboural to do toho obránce. Z pěťky, aj do bahna. To nebývalo, že? No, jakže to říkáš ještě jednou? Konec. Dík, tyjo, poslední zápas za náma. A vyhrál jsem 3-1. Super, díky moc, Kubo, za hru. Jsme ve finále a oba kluci, jak Honza, tak Filip, mi dali 7 gólů. To znamená, že je čeká rozstřel ve Voltě, 3-3 bez brankáře. A vyhrávají tuhle tu cenu. Xbox úplně nový, ještě zabalený, nesmradlavý. Tak jdem na to. Počkej, tyjo, těsně. Gól. Tak máme první gól. To se dosti těžko míří na ty malikáky. Jaj. Jak to tam prostě úplně zatlačil? To je úplně něco jiného. Jo, je. Ty jo, ty se zjáš stran. To byl hustý gól. Super zvádí. Přihraje bum. Se předvádí. Jo, máš prvního góla, dobrá práce. Rápilo. Tak ještě 4x aspoň. No vlastně to ani nedopomáhá tomu jeden. Ne. To je, no a bum. Pojď. Já, je škoda. Bum. Jo, to vypadalo nadějně. Tak to už nedá. To by musel furt střílet góly. Tak teď už je to asi jasný. Ale zkus ještě dát góla. Bum! Okay. Dotlač ho tam! No. To si já srandu! No tak teď ho rozdrtil na konci, Honzo. Tak máme vítěze. Jaj. Tak masakr, tak gratuluju. Vím, co bylo pro tebe dneska nejhorší, kámo. Čekat na tohle sto, až všichni dohrajou. Ty jsi tady byl od 11 do 4:30. Dobrá práce. Předávám ti výhru. Tady máš. Užij si Xbox a povídej. Ty máš PlayStation doma. Co s tím budeš dělat nejspíš? No, buď to někomu dám, anebo Viktorovi možná. Fakt? To můžeš dát. Tak jo, tak ještě jednou gratulace. Děkuju. A užívej. Čau. Tak jsme na konci videa, lidi. Já doufám, že se vám tohle videjko líbilo. Pokud ano, dávejte lajky o 106. Co je důležité říct, tak je, že jsem úplně vyčerpaný. Ono se to možná nezdá, ale hrát takovou dobu v kuse stejnou hru není úplně jednoduchý. Hodně jsem zadržoval i čuranky, protože jsem je chtěl furt na záchod a záchodě až ve druhém patře, tak jsem si říkal, vydržím to, ale nebudu se vymlouvat, dneska jsem neměl svůj den na FIFu. Opravdu ne.
porazili mě ve velkým stylu a Honzovi gratuluju ještě jednou, doufám, že Xbox bude sloužit. Díky moc Electroworldu za to, že nám poskytli jak televizi, tak i hlavně Xbox cenu pro vítěze. Já se s vámi loučím, pozdravujte mámu a vidíme se společně na Tari Campu nebo na mým workshopu nebo tady na prodejně Enjoy the Movement, kde chystáme pro vás různé akce. Pozdravujte mámu a uvidíme se u dalších chlupatých videí. Čus!